Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z, tentokrát s rychlým oznámením, že v tuhle sobotu, 26. července, proběhne stream. Ano, vyzkouším si, jak funguje streamování a věřím, že to bude rozhodně skvělá kvalitka. Budu to dělat poprvé, takže budou určitě nějaký technický problémy, no snad ne, už jsem si to teďka poskoušel párkrát, ale určitě nějaký mušky ještě bude jít vychytat. Kdy stream začne, no, to sám ani moc nevím, ale chtěl bych nějak kolem druhý, třetí, tak nějak. Rozhodně, když teďka zajdete na můj Twitch, bude v popisku videa, a přihlásíte se k odběru, tak dostanete upozornění na e-mail, pokud začnu streamovat. Takže, pokud byste měli zájem, neváhejte, běžte na můj Twitch. Klikněte na follow a když začnu streamovat, přijde vám mail, abyste takhle nebyli odkázáni pouze na mé nepříliš aktuální oznámení o tom streamu, protože to dávám takhle narychlo. A co budeme streamovat, co budeme hrát? No, tak nějak od všeho něco, asi nějaký onlineovky, možná si zahrajeme nějaký, jak se to jmenuje, ten Plague, něco, ani nevím, jak se to jmenuje, teď jsem to hrál, no, a nejspíš nějaký Awesome Nautis, Might, Heroes and Generals a tak dále, záleží na tom, o co bude zájem, klidně ji nechám hlasovat o tom, co budu hrát, projedu knihovnu na Steamu, uvidím, co tam je, vytvoříme nějaké hlasování, pokud vůbec někdo bude vidět, se na to koukat a něco si zahrajeme, klidně i s váma, když to budou nějaké onlineovky, takže jo, takže to bude asi všechno a uvidíme se v sobotu nějak odpoledne na streamu. Tak čau.